Taekwondo ITF je po covidové pauze zpět a otevírá své brány. První velkou akcí o to rozvolnění bylo mistrovství České republiky barevných pásků v Ostravě. My už máme druhou soutěž, protože minulý týden byla Sonkal v Praze soutěž, kde se poprvé taekwondisté setkali. Snažíme se ty soutěže teďka dělat v podstatě hned z kraje září, protože nevíme, co do konce roku ještě bude, ale vidíme na těch dětech prostě tu obrovskou radost, když se vrátili do tělocvičen, teďka když přijeli na první, druhou soutěž, je vidět, jak je potom prostě obrovský hlad a strašně moc chtějí závodit. Český svaz Taekwondo ITF věnoval maximální úsilí tomu, aby soutěž splňovala veškerá vládní opatření. Samozřejmě průběžně sledujeme veškerá opatření, naposledy 39., což znamená den před registrací, vstoupila v platnost nová opatření, takže jsme to museli všechno sledovat. A máme ostrahu u všech vchodů do haly, kde se kontrolují aktuální nařízení vlády, to znamená očkování, antigenní nebo PCR testy. A lidé v hale, kteří jsou, tak musí taky dodržovat nařízení, což znamená diváci na tribunách nosí roušky, respirátory nebo mají tuto povinnost. Takže jsme rádi, že tuhletu soutěž jsme mohli uspořádat bez nějakých větších omezení, nemuseli jsme nikoho žádat, takže soutěž probíhá v podstatě za naší organizace s tím, že plníme všechny vládní ustanovení, které jsou, takže děti procházely testy, máme tady naočkované lidi, přesně tak, jak to má být. Dostat se po nelehkém období znovu do závodního tempa není jednoduché, proto už v průběhu covidové pauzy vycházel svaz taekwondistům maximálně vstříc, například tréninky formou online. Jak tedy závodníci prožívali návrat na soutěžní tatami? Já když jsem komunikoval s různými jinými sporty, tak právě obdivovali, jak náš svaz taekwondo byl schopen to období covidu zvládnout, co se týká tréninku, seminářů, kdy jsme byli jedni z nejaktivnějších z toho mého blízkého okolí. Je pravda, že tady na této soutěži jsem počítal, máme oproti poslednímu ročníku, čili 2 roky dozadu, máme o 30% méně závodníků. A ti možná úplně netrénovali, zůstali doma, nevěřili si, nemají tolik natrénováno, aby to bylo na soutěžní výkon, ale ti ostatní, kteří tady dneska jsou, tak podávají, řekl bych, standardní výkony. Závodníci si znovu připomínali specifickou atmosféru turnajů. Rozhodčí si zase museli osvěžit pravidla a sestavy. Já jsem při poradě rozhodčích kladl velký důraz právě u rozhodčích na to, aby si znova oprášili všechny svoje rozhodcovské znalosti, dovednosti, protože ta prodleva byla opravdu velká, prakticky 2 roky. Už to bude, kdy se pořádně nezávodilo. Bylo na čase a je to veliká změna. Potom opravdu roce, my letos v podstatě slavíme výročí, kdy jako zase ty soutěže se rozběhly a probíhají, takže je to opravdu veliká změna, protože člověk si to nejen, že si musí připomenout pravidla a procedury a tak dále, to dělá jako člověk běžně a před každýma závodama, nebo aspoň já osobně si třeba ty procedury a pravidla člověk připomíná, ale už jenom ten proces těch závodů, už to, že člověk nemá nakoukané ty sestavy, sportovní boj a tak dále, takové ty běžné věci, které probíhají 1-2krát do měsíce, člověk ty závodníky vidí ty soutěže, tak najednou má člověk rok pauzu a ty první závody jsou problematický i v tom, že si člověk prostě musí najet znova to, co už třeba za ten rok zapomněl. A v neposlední řadě mistrovství České republiky barevných pásků je generálkou na velké mistrovství České republiky pro závodníky nejvyšší úrovně, tedy s černými pásky. My v podstatě v listopadu chystáme naše největší mistrovství České republiky ve skupině černých pásků a jsme rádi v podstatě, že už teďka ty soutěže probíhají, rozhodčí, kteří nerozhodovali prakticky 2 roky, tak se potřebují taky dostat do nějakého tempa, vyzkoušet si to, takže jsme rádi, že tyhle ty soutěže začínají. Díky tomu, že to jsou nižší pásky, tak na nich je vidět více chyb, takže ten rozhodčí se daleko rychleji zase zorientuje a dostane se do formy. Nyní nás ale zajímají názory mladých taekwondistů, jak oni vnímají návrat do závodního tempa. Byl to dobrý pocit, protože už mi to chybělo po té dlouhé době si připomenout ten pocit těch závodů a zazavodit se o nějaké medaile třeba. Sice jsem měla trochu nervy, ale jsem ráda, že jsem tady a potkala jsem zase nový lidi a mám tady zase kamarádky, tak jsme se po dlouhé době potkali, tak jsem ráda. Byli jsme hodně všichni nadšení, že se znova můžeme vidět a nemusíme se vidět jen přes ty kamery. Je to zajímavý, je to takový, že jsem dlouho nebyla na těch závodech, takže se to musím zase trochu dát do normálu. Je to vzrušující znovu na závod. Můžu se zase vidět s kamarádama a moc mě to tady baví. Je to zajímavý po roce být na závodech, když jsme rok byli v karanténě, měli jsme online tréninky a jednou jsme měli online závody
a když jsem přišla do haly, tak jsem byla ráda, protože jsem se těšila. Je to super se vrátit do toho závodního tempa, ten rok je pro mě lepší, takže... Je to divný zase být v hale, cvičit proti různým soupeřům. Skvěle, to je vidět zase kamarády, pokecat s nimi a zase nějak třeba zablbnout, je to taky super. Byla jsem hnedka nervózní, že tady je celkem i dost lidí. Slyšeli jsme veskrze pozitivní názory. Někoho po dlouhé době logicky provázela nervozita, ale většina si přišla závody užít a nejlépe vyhrát třeba nějakou tu medaili. Vyhrála jsem sestavy. Vyhrála jsem zlatou medaili ze sestavy. Stříbrnou medaili a je to za technické sestavy. Vyhrála jsem zlatou medaili z Tulu. Jsem starší žákyně. Byla to pro mě skvělá zkušenost, protože jsem měla jenom 3 vléčky a ne 2, což vlastně kdyby holka dostala ještě jednu, tak vlastně prohraju. Takže vím, na čem mám zapracovat, co mám zlepšit. A zlepšovat se všichni mohli především doma. Jednotlivé oddíly vypisovaly vlastní online tréninky. Jak vůbec takové lekce na dálku probíhají? No, my jsme na těch online trénincích většinou cvičili sestavy a cvičili jsme různé techniky. A vždycky trenér byl v nějaké obrovské budově a my jsme jako byli tak po domácku většinou v té největší místnosti, kterou jsme doma měli. Tréninky jsme měli online a přes kamery taky. Měli jsme virtuální a měli jsme i přes prázdniny venku tréninky a měli jsme i soustředění naše. Cvičili jsme normálně tuly, techniky i techniky na matsogi. Tak online tréninky byly přes Zoom. A vždycky to bylo 2krát do týdne, myslím. A byla to určitě jako super zkušenost pro mě, protože já jsem s tím vůbec neuměla. Takže já jsem na prvním tréninku přišla o půl hodiny později. Ale každopádně jsem se tam i tak jako, jsem si to hodně procvičila. A musím říct, že jsem se jako díky tomu hodně zlepšila i kvůli koroně, protože jsem na prvním tréninku, co jsem byla na online, tak jsem skoro na to všechno zapomněla. Takže jsem díky tomu se vlastně zlepšila a byla to pro mě super zkušenost. No normálně jsme se připojili prostě na to, kde jsme se měli připojit a cvičili jsme jak na normálním tréninku, že normálně třeba sestavy a tak, trenéři nás kontrolovali, jeli jsme normálně sestavy na počítání, a jsme posilovali, měli jsme různé, jako byla to i sranda, bylo to super takové, ale lepší jsou ty normální tréninky. A dokáží online hodiny nahradit opravdový trénink v tělocvičně? Bylo vidět, že prostě když tam není ten trenér, nestojí tam s něma, tak ten trénink není úplně tak kvalitní jako v té tělocvičně. A samozřejmě člověk se musí snažit ten trénink jim okořenit, nemůžeme tam cvičit jenom techniky sestavy, takže jsme jeli různě posilování, protahování, co šlo. Nyní se můžeme v grafické podobě podívat na ty nejúspěšnější závodníky z mistrovství České republiky barevných pásků. Po dlouhé pauze jsme s našimi kamerami tedy opět zavítali na závody a tím to rozhodně nekončí. Brzy navštívíme i mistrovství České republiky černých pásků v Nymburce. Pro více informací sledujte stránky www.taekwondo.cz, kde se dozvíte vše podstatné ohledně taekwonda z domova i ze světa. A také sledujte náš pravidelný Taekwondo magazín, na který se můžete těšit znovu v prosinci. Děkujeme vám za pozornost a u dalších pořadů Českého svazu Taekwonda ITF opět nashledanou.